Tak čus lidi, já vás zdravím a tuto video bude jenom taky krátký, protože budu zkoušet stříhat video a chtěl jsem vám říct na tuto video jenom, že budou už videa stříhaný, nebo doufám. A co bych vám ještě mohl říct, pusa se mi uzdravila, už je to bylo něco, ale o něco opravdu lepší. Takže tak zkrátka a už můžu zase začít cvičit a vy můžete se těšit na videa, jak vlogy, o cvičení a povídání cvičení. Kdybyste měli nějaké otázky, pište mi nějaké otázky, já o to natočím video, odpovím do videa a můžu vlastně zase se stříhávat a uvidíme, jak mi stříhy vlastně půjdou a uvidíte to sami. Doufám, že se o tohle bude líbit se stříhaný video a mějte se. Čau.